Ahoj, já jsem Maki a vítám vás zase u dalšího Robloxu s Vandou. Čus. A máme tady elevátor, neboli výtah. A uvidíme, do jakého patra se dostaneme. Minule my jsme to točili už jednou s Vandovi. A ano. Musím říct, že to bylo zajímavé. I samozřejmě já jsem se tam snažila získat Jimmy. Což moc se mi nevedlo, jo? jinak... Je to všechno jakoby pojatý strašidelně a tak, takže teda kdo nemá rád horory nebo něco takového, nebo tohle vůbec, tak bych to radši nedoporučovala. Není to nic hroznýho, jenom takový ty zvuky, jako který jsou tam strašně nahlas, tak je to takový nepříjemný. Jako, teďko třeba tady byla ženská, která lezla po zemi úplně totálně a řvala, no, takže to bylo zajímavý. Jo, tak to jsem naštěstí ještě nepostřehla, takže to jsem ráda. Jediný, co bych asi vytkla v tomhletom, to jsme říkali právě u Mandy, že tady strašně dlouho čekáte na ten daný patro, strašně dlouho se čeká, což je jakoby na prd, jo, komu by se chtělo, že ho čekat, ale my to vydržíme pro dnešek. Tematika. Jo. To počítat nebudu. Můžu to obskákat? Tommy, očividně většina lidí nemá rádo matiku, takže chápu, že pro většina... Ne, to je, víš co to je? Ne. To je Baldy, tematika. Kdo? No, ten zelený týpek. Viděla jsi ho tam? No, vidím ho, no. No tak to je hororovka jedna, hra. Kej, to neznám. Neznáš? Ne. Má to takovou trošičku divnou grafiku, ale je to celkem jako docela známá to hororovka o jako tom, že ten to je... ksik jsem jako viděla třeba někde, aha, ale vůbec nevím, o co go. Jednoduše, týpek, že jsi zavřená ve škole, no. A týpek má pravítko, se kterým tě nahání a chce tě s ním fláknout, jo? A to furt neustále slyšíš právě ten zvuk toho pravítka, že fláká aha, přes ruku, jo? A... To by mě bavilo. A ty tvým úkolem je najít všechny příklady matematický no. Po škole a vyřešit je. Asi 6 nebo 8 nebo 10, já nevím kolik jich je, jo. Ale je to fakt zajímavá mina, chtěla bys si to zahrát možná? Ne, přijde sakra. Mi to jako kravina, padne, kdo to má rád. Škoda. Řeknu to na rovinu, jako nápad asi dobrý, ale zároveň strašně blbej. Ono to je docela starý, jako jo, ale jakože to byla taková... Já si myslím, že i v té době, kdy to vyšlo, tak to bylo hrozný. Dobře. Tak jdem dál. Jdeme dál. Pozor! Zabíjející krysa a my jsme najednou kuchaři! Víc krysy, já si to chci projít. Je dobrý, že jsem jako vždycky, když umřete, tak se můžete pak spavnout zpátky. Pozor, Maki, na krysu. Jo, oni jsou strašně rychlí. Že krysa jde na mě. Jo, tady umřel i ten, a proč je tady klíč nějaký? Nevím, dej ho tady do těch dveří, rychle. Do jakých dveří? Tady. Už tam běžím. Otevři to. Už tam běžím. Otevřela jsem. Oh! To jako, že jsi escapenula, že jsi, da, že jsi to, že jsi to dala. Dobře. Oh. Zajímavý. Dobře, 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 to bylo celkem jako zajímavý. Já jsem rád hlavně, že jsem kuchtík celou dobu, vidíš? Jo. Mám na sobě prostě kuchtíka, jako čepici. Jo, super, super. Tyhle ty čepice jsou úplně nejvíc hrozný a vůbec vám to nesluší a je to strašně nepříjemný, když to máte na té hlavě. Navíc to vůbec nedržím. Dobře. Taková zkušenost ze života. No jako fakt. Dobře, no. Tak jdem dál. Jdem dál. Jinak mě vždycky fascinovala tato hlava nahoře. Tady máme opět nějakýho zabijáka, jo. To si myslím, že pamatuju. Tamhle coin a... Ježišmarja, už to běží za mnou! Já to nestihnu. Maki, zdrej! Můžete si tady pořídit něco jako Mavenda, že může strašně běhat rychle. Ale já to mám z toho důvodu, že mám premium. No jasný. Ale můžete si to i koupit tady. Já jsem minule, když jsem to hrála, tak já jsem se snažila s Vendou vyskákat na stromy. A minule se mi to nějak povedlo. Jo, jsem na stromě. Já jsem na tý, na věži. Jsem na stromě a pozoruju jako veverka třeba, jo, třeba. Veverucha. Třeba. Ne, veverka. Veverucha ne. No dobře, tak ne, no. Veverka. Počkej, když já bych mohl jít za tebou, můžu... Ne, tak ne, já jsem ho chtěl na tebe nahnat. Vždycky mě fascinovala tahle ta hlava nahoře, jo. To jsem chtěla říct. Dobře. Jako... Kej ďábel. No, jak to má ty rohy, kozy, nebo berana, nebo něčeho takovýho. Ten kozy asi nespíš berana. Kamzíka, nebo něco takovýho. Tak to je fakt divný. Jo. Okej. Okay. 8 sekund, no. Ano, ano. Jinak opět tady někdo něco pouští. Ne, to je prostě klasika jako ve výtahu. Prostě jo, to je dobrý.
To vždycky končí tím, že jako začne nový patro. Jo, tak všimla jsem si toho až teď. Já jdu radši takhle na stranu. Dobře, toto je jakože takový asi story, kde máš, že má holka prostě jako, že je prostě doma. Je na mobilu. Ale... Něco tam je, něco tam slyším špatně. Jo, pozor, týpek. Ale prostě tam byl, jak to říct, radši maky vyskáky nahoru, tam jako, nebo jak chceš. Tam šlo hlavně o to, že on byl celou dobu jako za tím, za oknem, no. U ní. Jenže, já už jsem mrtvá. Dobře, toho jsem si nevšimla, že teda za oknem, budíš. budíš, já jsem stejně umřela. Nevadí. Protože ten týpek skáče fakt vysoko. Skákal fakt vysoko. Jo, já se taky musím někam dostat konečně. Dobrý, ne, furt neumírám, umírám, cože? Tak neumíráš nebo umíráš? No, oboje. teď už neumírám. Dobře, já jsem, Máně, vždycky jsem, jako lezla jsem nahoru, ale teďka nevím, jak se tam dostat, je to moc vysoké. Tak vyskoč na mě. No, jasný, takhle přes někoho se tam dostaneš. Tak ne. Nedostaneš. Já jsem tam. Hej, jak jsi tam vyskočil? Protože já mám ten jump i větší, no. Jo. To bude ono, já ho nemám, takže bohužel jsem jenom na výtahový podlaze a nedostanu se na světlo. Ano. Takhle je nepraktické, no. Šma, co to? Tohle je takový ošklivý... Já vím, co to je. Siren Head. Jo, to jsem minule hned umřela. Kdo ta neví, hudba. O co go, tak je to... Nevím, jak bych to nazvala. Velká příšera, která... Obří sirénovitá hlava. Jo, má sirénu jako na hlavě a chce vás zabít, když vás jakoby vidí. Ona to je jako i special jako hra na to, musíte jakoby přežít, musíte nahodit, nevím co to tam je, pojistky nebo nevím co to je. Já taky už nevím. Někde v háji, je to strašně těžký, blbě se to hledá, zároveň na té mapě jsou ještě jiný příšery. A jinak Maki mluví o Robloxový hře, kdyby náhodou. Jo. Šmaté zvuk, ty sirény, ty šílený. Já nevím, já když jsem o tom slyšela úplně poprvé, tak jsem si říkala, co? jako, no je to taky prostě taková ta... Hra, co je úplně na hlavu. Jo. Takže tak, doufám, že tam bude spíš něco smysluplného teďka, jakoby v dalším výtahu, v dalším patře. Bylo by to určitě fajn. Aha. To je otázka, že to se dozvíme teďka. Schválně. Jo. Jej. Já jdu radši na stranu, vždycky u tohleto, když nemůžete dovnitř, nebo vlastně tady můžete, tak jdu vždycky radši na stranu. Stejně nás to bude chtít zabít, jo? Ten Jožula tam, ale on jde zabít, on jde zabít Jožulu. Jo, on se asi vybral vlastně. Jo, hele, to je zrovna to, o čem jsme mluvili, no. Ano, ano, já radši vždycky jdu na stranu a stejně prostě vždycky vás zabijou. Jo. Nic jiného na tom není. Což jako, škoda, že tady není daný kolik. Krát jste byli zabitý, to by bylo celkem dobrý. Tak je pravda, že to tady není, to škoda. To by bylo celkem dobrý. Jako jo, kolikrát jste přežili, to je jako skvělý, ale kolikrát jste umřeli, by bylo ještě lepší. Já bych byla asi nějaký mistr v tom. Dobře. Já jsem tady v pohodě, já mám 17 přežití. No, teď to máme stejně. Aha, škoda. Je, na stranu. Je Maki radši leze nahoru. Kam jsem vylezla? Jo, pozor. Jo, voda. Jo. Ale a dostala jsem se ještě vejš. Někdo mě tam postrčil a teďka mě někdo schodil dolů. Vylez tam, no. Stůj, nikam se nehejvej. Dobrý. Viděli jste, kolik jsem měla hápek asi jenom takhle. Z takovýhleho velký... No, z takových prostě, chápeme se. prostě málo. Prý, asi jenom takhle. No fakt, jste viděli napravo, pokud ne, tak si to vedete zpátky a uvidíte to tam. Jo, je už to bylo vtipný, že prý, asi jenom takhle. No co? Nevadí. Hlavní je, že jsem přežila. Ano, ten Jožula, co tam furt bliká jak dement. Já nevím, já nějak jako nestíhám ty lidi, jinak zívám. Všimli jste si, že poslední dobou jsem nezívala? Moc ne, no. Jo, to bude moc jo, rychle. Jo, běhat. Jak? Proč ten Jožula tam zase je? Já nevím. To je zmetek. Rychle běž. Pěkně nefere, já jsem zabočila blbě. Šel jsem si pro diamantík. Mně je úplně diamant úplně jako tabu. Já si to jdu... Projď tady, to je hustý, vidíte to lůžko? Zkusíme se, jo, tam už někdo běžel. Jdem se projít tady, jo, tady je další lůžko.
Jo, zrovna je u nás, jo, já asi umřu, prostě psychopat. Zabiják, jdu odtáhnout od tebe. Další lůžko, Dobrý, přežil jsme. Dobrý, přežila jsem. Prohlízli jsme si krásný psychiatrický nebo lékařský lůžka, kde dělali třeba pokusy. A na kom? Já nevím, na těch lidech, co tam pak začali zabíjet. Dobře. No co, trošku musíš udělat do toho jako příběh. A dobře. Maki bude vždycky vymýšlet příběh ke každému patru, jo? Ne, to zase ne, to zase ne. To by mě asi nebavilo vymýšlet. Já s takovou fantazii nemám. Škoda. Ale bylo by to hustý. Skočila vedle. Vždyť jsem skočila vedle. Dobře. Protože to vím, že se to propadne, že? To jsme říkali. Jo, už jo. Minule. Tada! Tohle bych třeba v životě taky nechtěla zažít, ale je strašně super, jak dělají takový ty pranky v tom výtahu, jak udělají jakoby tu podlahu, nebo jak to máte jakoby obrazovku, a jak vám to fakt jako se propadne, jako jo. Jenom přes tu obrazovku, že to tam je prostě jakoby tak vizualovaný, ale ve skutečnosti ne, a je to strašně hustý. To je, teda no, zažít bych jako... to asi nechtěla. No ne asi. To asi ne, to by bylo fakt hodně jako nesympatické, ale bylo by to hustý jako vidět. Takhle na někom jiným. No. Tak ví to, byla bych asi ten člověk, co je v té třeba v kameře, nebo kouká na ty kamery na to, do toho výtahu. To bych byla já přesně, protože by mě to zajímalo. Dobře, hele, Five Nights at Freddy's tohle. No, já tady se můžu dolů, ale nemůžu vlastně. Hele, hele, už tady jeden je. A jo, já už zabijím. Já už mě zabil. To bylo rychlý. Jo, on má nějaký jako speed. Prdeli. Vrtuli. Chápeme se. Jo. Ne, zrovna se výtah zavřel. Nestihla jsem to. On se zavřel? Jo, on se na začátku jakoby zavírá. Aha. Jsi v tom lobby. Tak on se tam zavírá, jinak byl tady teda modrej králík, nebo co to bylo za nic? Jo. No, ten je právě z toho. No, vím. Jinak očividně tady někoho fakt baví furt klikat na myši, a to je žula. To je pro mě s kolečkem. Že si to nastavili. Jo. Je to fakt rychlý, no. Nebudem to řešit. Dáme si ještě, řekla bych, že to poslední patro či dvě. Protože řekla bych, že stejně za chvíli už se začnou opakovat. Takový ty, co jsou jakoby nejčastější. Jo. A jinak já jsem stále kuchtík. Okej. Okay. Je třeba fakt škoda, že tady prostě nemůžete dostávat něco, nějaký ty trofeje a takový, prostě chápeme se, jako většinou jsou... Pozdě zombíci. Jo. Nebo zombíci, takový ty lidi, co tady po nás budou. Zombíci. Oni mají kladívka, to nejsou že zombíci. No dobře, ale pak tam jsou, no Jožulo mi vzal, no já chcípnu. Jo dobře, tak tam je pak úplně podobná mapa, tam jsou zase zombíci, já jsem chcípla. A ty lidi měli na ksichtě krev, pokud jste si nevšimli. Jo. Takže tak, já jdu teda ještě, nestihnu to, nestihla jsem to, to nevadí. Dáme si teda poslední patro ve výtahu. Doufám, že bude nějaký jako special, nebo spíš takový jako peprný by mohlo být něco novýho, co jsme ještě neměli. Jo, přežil jsem teda jen tak, já měl úplně minimum. Já jsem nepřežila. Tak co asi budeme mít v našem výtahu? Něco, co by bylo dobrý. Schválně. O, SCPčka. Tak to bylo být zajímavý. Fuj. Počkat, není to... Já možná vím, co to je za hru. V Robloxu tohleto. No. To jsem hrála jednou se Savitarem. Týpek je, jsteš jako v bludišti, nebo ne jako v bludišti, jako máš pohled ze zhora a je tam tenhle ten týpek. A vlastně, když se na něj podíváš jako první, nebo on tě uvidí jako první z těch lidí, tak máš nějakou dobu, kdy musíš utíct od něj a on tě jakoby zabije v podstatě, jo. Aha. A musíš vydržet co nejdelší dobu, aby tě on nezabil. Zajímavý. To je celá poenta té hry, jo. Maki, myslím si, že on teďko bude běhat. Pozor. No, když už někdo zabil. Jo, tak jo, bude to ono. Jako ta hra byla dobrá, když si to zahrajete pětkrát, šestkrát, jo, jakoby. Vejde to zabíjení. Ale pak už to je... Co dál, že jo?
Ale jako nebylo to špatný, no. Bylo prostě takový to, chci mít rekord v tom, že mě nezabije. To je jako asi jediný, co bylo na tom pozitivního. No nic, já si myslím, že tady bychom to mohli ukončit. Doufám, že se vám to líbilo, škoda, že tam nebylo něco jako lepšího, nebo tak bych řekla. Nevadí, třeba příště, my se uvidíme do dalšího videa, takže si mějte krásně a čus. Čus!